máme zástupce domácích ze skupení Haluza. Tak holky, jak se vám líbil dnešní závod? Nám se to nelíbilo. Vůbec! Proč se vám to nelíbilo? Co bylo nejhorší? Všechno. Protože to nešlo. Do kopce. Ani z kopce! Jako běhat. Jedno slovo. To je jedno slovo. Jak hodnotíte svůj dnešní výkon? Ježíš. No, trapas. Co říkáte na závěrečný běh v pneumatikách? Jo, byli. Pardon, mám jedno slovo. Pneumatiky. Byly zakrné. A trať? To samé. No to? Ano. To samé. To samé. Nejhorší. Fakt jsem, ani sjezdovka nebyla tak hrozná. Mám jedno slovo. Jedno slovo. Jedno, ona to spojila do jednoho slova. Měli jste čas podívat se během závodu na vrcholy Beskyd? Ne. Ano. Ne. Co byste chtěli vzkázat pořadatelům závodu? Zadané. Ty. Se nám. Nedívej do očí. Mě nikdo nechce nic vědět. Tak to byl Atom Žludík, Vítek Pálkovice. Děkuji. Jo!